Čestí lidi, dneska jen tak jako vám ukážu moji vilku. Tak, ona není ještě vybavená a začneme zepředu. Volil jsem dřevěnou, protože je to nejjednodušší. Dveře normálně. Tak, půjdeme dovnitř. Podlaha je jednoduchá, hezká. Poradil mi jeden kamarád. Čuha z jedna. Tady zatím mám ze začátku mám takový menší bazének. Ze zhora vypadá takhle. Tak, co mějte, čus čus.